spolky jsou nedílnou součástí kulturního života Líšně, a to samozřejmě jak kultury takové, tak sportu a dalších zájmových činností. Městská část rozděluje každoročně ze svého rozpočtu 2,5 milionu korun, které doputují ke spolkům, kde očekáváme, že mají širokou členskou základnu a poskytují služby především dětem, mládeži a seniorům. Každoročně přibývá čím dál tím více žadatelů a přes naši snahu navyšovat dotace to donekonečna není možné. Je potřeba nastavit jasná kritéria, která budou spravedlivá pro všechny a budou srozumitelná. Proto si myslíme, že kapitační platby a podpora vstupenek na kulturní programy je tou správnou cestou. Zastupitelé městské části požádali odborné komise Rady městské části, aby jim pomohli při rozdělování dotací. Tak, jak se komise usnesou, jsou tyto částky respektovány, maximálně jsou mírně korigovány směrem nahoru radou městské části. Městská část v roce 2010 vydávala na dotace zhruba 860 tisíc. V období 2010 až 2014 se každoročně dalo na dotace 1 860 000, a letošní koalice dává každoročně 2,5 milionu korun.